Zdravím všechny, moje jméno je Hendis, já vás vítám u dalšího dayvlogu. Dneska máme úterý 24. nebo 3. teď si nejsem jistý, myslím, že 4. A mám tady trochu bordel, víte proč? Víte vy proč, lidi? Protože přišel tenhle krasavec. Oh boy. Nintendo Entertainment System. S tím, že ještě k tomu přišel samozřejmě ovladač a pup. Snad nejikoničtější, nebo ne. Druhá nejikoničtější hra, jo, podle mě úplně ta nejikoničtější hra Nintendo Entertainment Systemu je The Legend of Zelda. A pak je Mario. Já to do teďka zapoju, jdu to zkusit a mezi tím se mě bude renderovat unboxing, který dám na YouTube, na hlavní kanál. Pokud jste ho neviděli, tak si ho ještě určitě zčekněte a my teďka uděláme naši každodenní rutinu. A to je, že zapneme elektřinu, takže 3, 2, 1. Spadl, vypadl prout, jako vždycky. Jak jsem říkal včera, je to 50 na 50 a pro tentokrát vypadl prout, výborný. Tak já jdu nahodit. Super novinka, lidi, dneska je 24. nakonec teda, jo. Měl jsem pravdu, dneska vyšel novej Hello Neighbor trailer. Mám to tady otevřený, vyšlo to před 5 minutama, takže jdu na to udělat reakci. Zítra to vydám, takže zítřek budu mít celý volný a můžeme v klidu jít zítra odpoledne točit parodii na parkour. Ještě nevím, jestli Parkour Horse Challenge anebo Parkour mýma očima, oboje bych chtěl sparodovat. Samozřejmě asi víte, o koho se jedná, o koho budu parodovat. Ano, budu parodovat Taryho. Taryho zase jako při každý parodii nechci nějak poškodit, zesměšnit ani tak. Ba naopak, Taryho tvorba se mně strašně líbí a svým způsobem mě i motivoval před pár lety k tomu se sebou něco dělat, ale pak jsem z YouTubeařil a nemám čas na to ani udělat pár kliků, na tož nějaký sport, jo. Takže tak no, jdeme točit Souseda a mimochodem NES už se tady krásně vyjímá, Super Mario. Zahrál jsem si, sice byly nejdřív takový komplikace, že to nebylo barevný, ale já kripl jsem to měl daný na telce na AV komponent a ne AV video. Další věc, byl menší výprodej na PS Store, tak jsem čapnul Loco Roco a NECa, jo. NEC byl za asi 100 páďo a Loco Roco taky, takže čekejte možná videjka, streamy, uvidíme, každopádně teď se jde točit.